Ani v březnu činorodost audioknižních vydavatelů neutuchá. Tady je 15 aktuálních novinek. 15 mínus je zdánlivě nevinná televizní show a také název thrilleru Tomáše Zářeckého, který teď v audioknižní podobě vydává v interpretaci Martina Čevory Čtimi. Chybějící audioknižní třetí díl série Martina Goffy, v níž vystupuje postava novináře Marka Vráze, doplňuje tembr. Janu Maxiánovi tentokrát za mikrofonem sekunduje Martin Stránský. One Hot Book vydává dlouho očekávanou zvukovou podobu komediálního románu Hostující profesoři. Uslyšíme v ní Jaromíra Dulavu, Kláru Sedláčkovou-Oltovou, Jana Vondráčka a Jitku Ješkovou. Novinkový román Hra na druhou současné české autorky Zuzany Holčíkové připravilo pro posluchače v interpretaci Jany Strykové vydavatelství Autreo. Nejslavnější špionážní román klasika tohoto žánru Johna Le Carré Jeden musí z kola ven patrně znáte z jeho filmové adaptace. Nyní si ho díky One Hot Book můžete poslechnout v podání Martina Zahálky. Zjednodušte si údržbu domácnosti, přestaňte uklízet a začněte žít. Audioknihu Andrej Richardsonové Minimalistický domov slovensky čte Michaela Kaparáliková a vydávají Publixing a Motýl. Tři fantastické povídky Davida Šenka vycházejí u nakladatelství Epocha pod názvem Mnichov, Smrt a s Bohem jako audiokniha v interpretaci Františka Dočkala. Mrazivý příběh o zradě, pomstě a vykoupení pokračuje. Druhá část románu Josefa Kariky Na smrť s podtitulem Bez milosti vychází v produkci vydavatelství Publixing a IKAR v podání Mária Cojmra. Audiokniha Přípitek s vrahem navazuje na dříve vydané slavné české kriminální příběhy. Norbert Lichý v ní představí dalších 10 skutečných případů z české historie. Vydává Suprafon. Po velmi dlouhé době se můžeme zaposlouchat do dalšího případu komisaře Valandera. Audioknihu Pyramida Henninga Mankela vydává One Hot Book v interpretaci Jiřího Vyhorálka. Autorskou četbu z knihy moderátora České televize Martina Řezníčka O 5 letech, které strávil v USA jako zahraniční zpravodaj, vydává pod názvem Rozpojené státy Radioservis. S audioknihami nejste na cestách autem nikdy sami. A u nahrávky hororu Jiřího Sivoka Smrt bývá nehezká to platí tuplem. Vydává ji Čtimi v interpretaci Vojtěcha Hamerského. Zuzana Dostálová napsala román o dospívání a dospělosti, o samotě a samostatnosti. Lukáš Hejlík a Zuzana Kajnarová ho přečetli a tembr vydal jako audioknihu s názvem Soběstačný. Vydejte se za slavnými bohy na posvátný Olymp a dozvíte se, kdo, co, proč a jak tvořil dějiny. Staré řecké báje a pověsti pro děti napsal Michal Vaněček a v podání Ondřeje Kepky je vydává Bambuk. Jakub Mařík navázal na svou úspěšnou military sci-fi Ve stínu slunce románem V ledovém sevření. Pro audioknižní posluchače ho vydávají Mysteria Press a Audiotéka v interpretaci Luboše Ondráčka. Všechny nové audioknihy pořídíte na audiolibrix.cz. Jejich přehledy pro vás chystá na poslech.cz.